vajíčko. Strejklí jenom, no. Ty má takhle to měl zít rovnou. Pičo! Já jsem moc rád. Už po druhý a je to v píči. Zepředu, zkus vít. Rozhoupej! Houpej, zaber! Je nějaký lidi, podlez pod to, na ramena ven! Drž ho! Houpej! Pojď! Dávej! Takhle to ven za něj, dozadu! Jo, dělej! Houpej! Zvedni ho! Tak, tak, tak! Nej, ono! Drž, drž! Jo! Bacha na lejfouk! Jo, to zkus! Ty vole! On čtyřikrát má poutičku. Ano, ale ať nastartuje, no tak taktika. Daj volno běh, nastartuje, jeď. No tak, tak. Jo, leze to dozadu, ty vole. Pětkrát ještě houknout a byli by tam. Ramenem podlez pod to. Fakt to pojede. Ramenem pod to, pojede to. Martine, fakt ramenem zepředu, ještě pětkrát a jste dole. Ne, dolů, pod ramenem, ramenem. Jo, ramenem ze spoda a jste dole. 100% no, já to znám. Já to znám 100%. Jo, to je ono. Jo. Tak něco pod kolo. Hejbeš se už. Ale on už má kolo úplně v luftě. Trošku. On si už vyhrabal díru a už vůbec nebralo to kolo. Počkej, teď skočil. Ty vole. A je to! Víc klidu! A je to, chyba! Bacha na tu tyčku za váma.
Subaru Legacy kombi to bylo. Tady to jsou nějakou oktávka 4x4. Bude to samý to vypadá. Je vlastně úplný břichoplast, prostě rodinný kombi.